18. října zprostředkovalo Adamovské městské kulturní středisko zajímavé setkání pro milovníky historie a historických románů vůbec. Do Adamova zavítal vzácný host, spisovatel Vlastimil Vondruška. Já jsem v podstatě měl touhu psát od dětství, takže řekněme, že ty spisovatelské geny jsem v sobě měl, ale mou dráhu nastartovalo v podstatě až to, když jsem se začal zamýšlet nad tím, jakým způsobem prezentovat historii veřejnosti. Protože jsem historii studoval, no a samozřejmě velice záhy jsem pochopil, že odborné a vědecké studie jsou určené jenom pro úzký okruh zájemců a navíc v těch archivech nacházíte takové neuvěřitelné množství příběhů, inspirací i dejme tomu morálních hodnot. No a tak jsem přemýšlel, jak, takže jsem začal povídkama, samozřejmě s jídlem roste chuť, takže jsem pak jaksi přešel na novelky, od novelek k románkům, no a teď tedy píšu tlusté romány, takže to byla v podstatě taková ta cesta. A ono to ještě jaksi asi se umocnilo tím, že já jsem, kromě tedy toho, že jsem pracoval před revolucí ve vědeckém světě, tak už tehdy jsem spolupracoval s několika populárními časopisy a ty mě vlastně i k tomu pořád poňoukali, abych prostě něco zkusil. Studoval etnografii a historii, konkrétně dějiny všedního života, což bylo skvělou průpravou i pro nadcházející dráhu spisovatele historických románů. Já jsem se vlastně profesně zabýval tím, jak lidé žili. A proto dnes, když píši historické romány, tak se mě relativně snadno generuje způsob života, protože já ho skutečně znám do detailu. Já se už nemusím připravovat takový jiní autoři, abych prostě zjišťoval, co se jedlo a jak vypadaly domy a co oblékali. Já už prostě ten svět mám před očima. Já se v něm procházím a naopak tím pádem si mohu představit i různé záležitosti a zápletky, které vyplývají právě z těch odlišností, protože on si to málo kdo uvědomí, ale tak když se chcete umýt, tak buď jdete ven do studeného koryta, nebo musíte tu vodu někde ohřát. Už to, jak topíte, tak vytváří určitý technický problémy, čili vlastně ten odraz toho života a té jeho odlišnosti od dneška, tak to je vlastně dáno školou. A ta etnografie, ta to samozřejmě jaksi podtrhla, protože to je vlastně obor o životě prostého lidu. Životní oporou mu je jeho žena Alena, která je i prvním člověkem, který dostává do rukou novou knihu. My jsme spolu studovali, on je historik jako já, také píše knížky, také má tu práci ráda jako já, takže my spoustu času vlastně věnujeme tvorbě, diskuzím o historii, o stylu práce, takže ona je takový můj, je to můj první čtenář a samozřejmě můj první kritik. Vlastimil Vondruška má i celou řadu koníčků. Některý z nich uplatňuje také svůj dar psaní. Dříve tedy těch koníčků bylo více, ale já jsem s mnohými musel přestat a nešlo ani tak o čas, ale spíš prostě tělo stárne. Takže odešlo mě rameno, takže mám problém, že už ten tenis pořádně hrát nemohu. Pružnost člověk ztratil, takže horolezectví už taky není ta správná zábava. Ale mám pořád velkou zahradu, kde tedy tam je práce, jako v podstatě jak na kostele, takže tam se můžu vyžívat do nekonečna. Nicméně, co se týká divadla, tak já miluji dramatickou tvorbu, protože ona je ideálním doplňkem pro spisovatele, pro práci. Protože divadlo vyžaduje úplně jiný pohled na zápletku, jinou práci s časem, ale hlavně musíte precizně stavět dialogy. A to vlastně potom v románech pomáhá, že prostě někdy máte autory, kteří, a teď to nechci přehánět, někdy skutečně plácají, protože prostě jaksi mají představu, že můžou napsat všechno, ale divadlo vás nutí, aby to bylo životné, aby tam nebyly hluchá místa, aby prostě i v tom dialogu bylo prostě něco řečeno. Takže já jsem napsal už několik divadelních her, v té poslední jsem dokonce sám sebe obsadil do hlavní roli, jmenuje se Vínem proti pohanství aneb staročeský Dekameron. Takže pro mě divadlo je takový jaksi doplněk. Ono je i dobré občas vyjít mezi lidi. A ono zase, když prostě sedíte doma a píšete nějakou literární kládu, tak prostě po čase se vám po lidech zasteskne. A divadlo nebo třeba vystoupení v knihovnách, tak je prostě ideální zase takový ten způsob, jak nežít pouze jako mnich zalezlý doma. Letošní významné výročí naší země nás přivedlo opět k otázce, co by Vlastimil Vondruška naší zemi popřál? Především rozum. Rozum a hlavně zbavit se takové té touhy věci řešit konflikty, protože naši předkové, i když vedli spory, tak vždycky uměli hledat jistý konsenzus, protože bez konsenzu to nejde. A
od středověku na všech školách se mládež vychovávala tak, že se učili diskutovat. Disputace byla základní metoda výchovy vzdělanců. A ta je učila, že mají poslouchat cizí názor, mají ho svým způsobem respektovat a pokud s ním nesouhlasí, mají hledat věcné argumenty. A to je to, co se dneska neděje. Protože dneska věcným argumentem je, že řekneme, ten druhý je debil. A to je prostě základ dnešní diskuze. Takže já bych našemu národu přál, aby ministerstvo školství bylo konečně tak moudré a z výchovy škol odbouralo všechny takové ty zbytečné pseudoobory a znovu jsme se vrátili k výuce rétoriky, logiky, abychom učili hlavně ty mladé, protože nás starý už to asi nenaučí, ale aby se učili diskutovat a poslouchat druhou stranu. Psaní ho naplňuje již dlouhá léta. Má za sebou nespočetnou řadu vědeckých studií a článků, knih pro mládež i dospělé. Mnoho z nich patří na přední pozice oblíbených knižních titulů, za což byl i několikrát oceněn. Nejvíc si vážím státní ceny, kterou jsem dostal od prezidenta Zemana, protože pořád státní cena má prostě určitou váhu a úroveň. A jinak z těch cen mimo toto, tak asi několika ocenění čtenářů, které tedy uděluje MOBA, protože tam je soustředěno obrovské množství dobrých autorů, kteří pro tohle nakladatele píší. No a protože tedy podle vyhodnocení čtenářů jsem tu cenu získal já, tak toho si hrozně vážím, protože víte, knihy se píší pro čtenáře, ne pro literární kritiky a umělecké poroty. Takže ceny čtenářů já si vždycky vážím víc, pro mě je to vždycky kvalitativně vyšší level. Je to vynikající spisovatel, krásně se čte, je nadčasový a dokáže s lidmi jednat a umí to. Četla jsem všechny jeho knížky. Mám ve velké oblibě historické romány a jeho styl spojil všechny oblíbené věci. No. Stále objevuju něco nového a vždycky něčím překvapím.